Nazdar bajkujáci, já vás zdravím z tohohle z toho videa z místa, které byste asi neuhodli, kde se zrovna momentálně nalézám, a já vám to zatím ani nebudu prozrazovat, pouze vám napovím, že je to kousek od našeho hlavního města v České republice, takže jako není to úplně nedostupný prostor, ale ono je něčím hrozně zajímavý, jo? Tady to místo je taky dost jako specifický, spousta z vás ho určitě i zná a jako vydat se sem třeba i na kole určitě jde. Já jsem zvolil teďka teda variantu stopem, protože táhnu sebou foťáky a jezdit na kole prostě s dražší výbavou se mi moc nechce. Takže jsem zvolil variantu stopem, teďka jdu tady pěšky. No a já nevím, no, tak jako to říkám vždycky, hele, nebudu to zbytečně natahovat, protože ono tady zase jako není úplně co moc povídat, protože vždycky člověka zajímají hlavně ty záběry, že jo, ty obrázky. No, takže pojďte se mnou podívat na to, kam já jsem se vydal, a samozřejmě název tohohle místa bude na konci tohohle videa, ale já si myslím, že už z prvních záběrů poznáte, kde jsem. Takže zatím, mějte se krásně a pojďme na to. You got me working and we putting in every day. You got me working and we pushing it in every way. Yeah. You got me working and we putting in every day. You got me working and we pushing it in every way. Catch them dreams done chasing some proof in the basement. One, you slash hating none. Yeah, gotta work that 9 to 5 just to make that nitty gritty. Please the beeps up in the city. Fuck that, I'ma get my own committee. Working. Yeah, I'm out of the scene for certain. So load the cars and pack the boots and turn this reggae roots up. You got me working and we putting in every day. You got me working and we pushing it in every way. Putting in every day. You got me working and we pushing it in every way. Tamhle dokonce dole se koupou nějací lidé a nějak se tam museli dostat. Já tam chci taky a určitě se chci vykoupat, protože je obrovský teplo a já už jsem úplně přehřátej a potřeboval bych se fakt tam slažit. Bylo by to super,
A oni mě chtějí prozradit, kudy se tam dostali. Nevypadá, že by to bylo nějaký úplně těžký. Mají sebou ručníky, baťušky jenom a nic jiného. Takže to asi nemusí být nějaká složitá cesta. Ale bude to asi na druhé straně toho lomu a tady je to dost příkrý, takže kterýma se tam asi nedostanu. Tady je sice cesta, takhle tam vede cestička, ale tady dolů je hodně příkrý sráz, tam se jedině s lanem rozhodně. Jo, tamhle to je přehrazený, to by třeba nemusel být ani takový problém, ale tady ta cesta, ta vypadá úplně nejlíp. Myslím si, že někde tamhle v těch místech by mohlo být nějaké místo, kudyma se tam dostat. Volám tady na ně, jestli by mi nepomohli, kudyma tam a neozývají se vůbec. No tak já jdu ještě to obejít takhle kolem dokola a dostanu se na druhou stranu. Když nebudete mít co dělat, určitě jste už poznali, že se jedná o lom Amerika u Prahy. Je to, myslím, že vesnička Mořín, nebo Mořiny, já teďka přesně nevím, na tom infoci, nepamatuji si to. A tohleto místo určitě na kole sem z Prahy, tyjo, úplně co by dub, to je opravdu pár kilometrů. No a tady v okolí nevím, ale určitě zkusím tomu vymyslet třeba nějakou mapku, kde se tady dá ještě jet a tak, no. Ale tohleto místo fakt jako úžasný teda, paráda. Takže se mějte, zdarec bajkujec, čau, já jdu ještě něco nafotit a mějte se krásně a skládejte básně.